Zajímá vás dohloubky tvorba metrobusu, život našich redaktorů, nebo máte jen přebytek peněz a zvažujete nám dopřát odměnu na kvalitativní rozvoj? K našim 8. narozeninám spouštíme bonusové předplatné pořadu Metrobus. Na našem profilu na České moderní službě jménem Piki si můžete vybrat ze 2 úrovní předplatného podle vašich možností či touhy nás podpořit. Pokud vám předurčené částky nevyhovují, můžete také při objednávce částku upravit na svou vlastní. Kromě dobrého pocitu jsme pro vás přichystali důležitou odměnu. Pro všechny předplatitele budeme vysílat komorní živý stream ke konci každého měsíce, celkem 12krát za rok. V něm vždy 2 až 3 redaktoři rozeberou blízkou minulost i budoucnost pořadu, aktuální dopravní kauzy a vyslyšíme předplatitelské dotazy. Pro časově vytížené diváky bude k dispozici záznam. Zaujala vás nabídka? Neváhejte si pročíst náš profil na piki.cz/metrobus.cz a my se na vás budeme těšit v komorním složení už za měsíc.